O víkendu 3. a 4. června patřila světecká jízdárna letecké modelářské soutěži kategorie F1D. Dneska opakujeme už po několikáté takzvaný Windisch Grätz Kriegel soutěž v těle těch modelů. Halové modely kategorie F1D. Je to mezinárodní kategorie, v které se lítá mistrovství Evropy, mistrovství světa. Celý model letadla váží pouze 1,4 gramu. Jeho hlavní nosný systém je zkonstruován z jeho amerického dřeva jménem Balsa. Předky nosníky jsou urobené z toho, takisto rotula. Je tam už použit takzvaný high-tech materiál, že například tyto posty jsou urobené z uhlíkových vláken. A celý ten model, v podstatě je to potáhnuté takovou jemnou blanou. Hej. Ta blana to je běžně dostupný komerční materiál, který je strašně tenký. Letadlo lítá, protože lítá. Protože má nějaký pohon, protože má nějaký křídlo, nějaký jako každé jiné letadlo. Takže u tohohle modelu máte vrtuly, ta se pohání gumou a ta guma se natočí tak, aby se ta guma vrtule otáčela a to letadlo je seřízen tak, aby letělo. Taká to gumička je to iba, no. Samozřejmě to není hociaká guma, to je špeciálna letecká, která se natiahne až 10-násobně. Takú gumu nezvednete bežne. Takže tým pádom, abyste mohli natočiť veľa otáčok a aby ten model dosahoval fantastické výkony. Do světecké jízdárny na tuto soutěž každoročně přijede okolo 10 účastníků z celé republiky. V letošním roce k nám zavítal i současný mistr Evropy ze Slovenska. No tak to bylo v Rumunsku, bylo to březnu, teda v marci. A lietalo sa to v Solném dolu, ako pod zemou, asi 300 metrov. Bolo tam asi okolo 12 štátov približne, okolo 30 súťažiacich. Veľmi dobre sa tam lieta, pretože tam sú ideálne podmienky na lietanie. Hej. Je to chladné síce, je to také trošku šero, ale zase sa tam nehýbe vzduch a to je podstatné. Hej. Najdlhšie času som tam letel, to bol momentálne aktuálny svetový rekord, okolo 30 minút zhruba to bolo. Hej. Tu nalietame tak 22-23 minút v tejto hale. No. Lenže tam, čo sme lietali v tom Rumunsku, tak tam bolo prakticky až 55 metrov vysoká hala. Právě mistrovství Evropy modelářských letadel kategorie F1D by se mohl za 2 roky konat i u nás ve světecké jízdárně. V současné době je to ve fázi schvalování na FAI, kde jsme teda podali přihlášku a v současné době je zařazena Česká republika na první místo těch kandidátských zemí. Takže doufám, že během půl roku dostaneme potvrzení o tom, že jsme to skutečně, no, Česká republika už to bude určitě a teď ještě musíme přesvědčit naše oficiální úřady, že jsme opravdu schopni to uspořádat, ale já myslím, že ta hala si to zaslouží, nebo ta jízdárna, krásná jízdárna si to zaslouží a že to mistrovství tady skutečně proběhne za 2 roky.